Píšelka máme právě star kategorie Žáci Dela a kluci, to je neskutečně rupé na tu jelence, že na 100 metrů to je neskutečně Ogień, ogień! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
jedno menší ztráty v té elitní desítce, 37 vteřin, s tím se rozhodně něco dá dělat minimálně, pokud se bude Václav Ježek odkazovat k 6. nebo 7. Dávaj Mati, pěkně, go, go, go! Poprosíme první závodníky, tedy Filipa Jecha z Adastry Sokol Veltěš, také Matěje Kunčíka a zároveň třetího do party nástupních vítězů, aby opět došli po